Ja vím, že sen o svobode je sen. Ja vím, že vývoj společnosti je chvíli bludný kruh a chvíli spirála. Ja vím, věřím a doufám, že ta spirála směřuje nahoru. A je mi úplně jedno, jak tomu nahoru říkáme. Nebude to gratis, bude to stát oběti, ale důstojný život a důstojná smrt za to stojí. A jako postscriptum posílám z tohoto města pozdrav na Slovensko, kde úžasnou rýchlosťou a s neuveriteľnou razanciou nastupuje opäť minulosť. Nedajte sa, bráňte sa, vzdorujte, rebelujte. Ďakujem za pochopenie a ďakujem, že ste ma počuli.